Tak, návod, jak uvázat windsorský uzel. Je složitější, tak budu to snažit dělat pomalu. Takže opět límec, přehodíme si kravatu, v pravé ruce ta kratší, v levé ta delší. Tak a začneme. Jednoduše tu další část si přehodíme, chytneme si tady ten uzel a uděláme takhle hezky, protáhneme si to vnitřkem, takhle. Tak, teď tuhletu další část takhle omotáme dokola, aby nám tady vzniklo takový jakoby Včko, ten náznak. Protáhneme dozadu, vytáhneme a zatáhneme dolů. Tak. A máme windsorský uzel. Ten by měl být ten nejsprávnější a zároveň nejhezčí. A zase doladíme před zrcadlem, ale je náročnější. Tak, to vše.